Vážení zákazníci, vážení obchodní partneři, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás dnes přivítala na dnešní, již třetí online konferenci společnosti Invigo Agrar v České republice. Vážíme si, že jste si na nás udělali čas. Dovolte mi, abych poděkovala za dlouhodobé partnerství, za vaši spolupráci, za vaši podporu. Bez vás by to nešlo. Jsem Romana Partilová, ředitelka společnosti Invigo Agrar v České republice a dnešní zhruba hodinovou online konferenci vás budu provázet. Nejsem tady sama, mám s sebou dva milé kolegy, její Jana Dočkalová, naše regionální obchodní zástupkyně ze Střední Moravy, která má na starosti rozsáhlou pokusnickou činnost, a kolega Jaromír Šuk, který přichází z oddělení marketingu. Oba dva kolegové vám představí naše portfolio a naše řešení. Letos slavíme 10 let jako společnost. Ještě jednou vám moc krát děkuji za dlouhodobou spolupráci. 10 let znamená stabilitu, náš finanční růst a bez vás, našich zákazníků a obchodních partnerů, bychom toho nebyli schopni dosáhnout. Moc krát vám ještě jednou děkuji. 10 let působení společnosti Invigo na českém trhu mimo jiné znamená, že jsme společností stabilní. Jsem si vědoma toho, že naše, jak Česká republika, naše společnost, tak zejména agrární sektor prochází velmi náročným obdobím. O to s větší radostí mohu potvrdit, že i loni jsme potvrdili naše stabilní místo společnosti Invigo v České republice. Dosáhli jsme velmi solidních výsledků, což je důkazem našich funkčních řešení, která přinášíme vám, našim zákazníkům. Děkuji ještě jednou, velmi si vaší důvěry vážíme. Český trh nepředstavuje pouze jednu z mnoha mezinárodních poboček, regionálních poboček, naopak Česká republika je pro naši společnost jedním z klíčových pilířů v rámci našeho mezinárodního působení. Díky vysoké odbornosti našeho týmu, díky kvalitním produktům, díky řešením, která přinášíme na trh, hraje Česká republika zásadní roli v našem dalším plánování. I do budoucna plánujeme další investice do vývoje, výzkumu našich přípravků, do rozvoje našeho týmu a do kvality našich přípravků. Přeji vám všem inspirativní konferenci a předávám slovo mému milému kolegovi z naší zahraniční centrály. Poprosím režii o záznam. Děkuji. Dámy a panowie, szanowni państwo, drodzy partnerzy i przyjaciele. Jest dla mnie ogromnym zaszczytem móc spotkać się dziś z państwem, nawet jeśli to spotkanie odbywa się w formule online, po to, aby wspólnie uczcić ten wyjątkowy jubileusz 10 lat działalności Invigo w Republice Czeskiej. Historia naszej firmy rozpoczęła się 27 stycznia 2015 roku, kiedy jako nowe, w pełni polskie przedsiębiorstwo weszliśmy na wymagający rynek środków ochrony roślin. Rynek zdominowany przez globalne koncerny. Od początku wyznaczyliśmy sobie jasny cel – dostarczać rolnikom skuteczne produkty najwyższej jakości oraz zapewnić profesjonalne doradztwo oparte na wiedzy i doświadczeniu naszego zespołu ekspertów. Od początku swego istnienia zakładaliśmy również rozwój firmy nie tylko w Polsce, ale na wielu innych rynkach świata. Działalność Invigo od początku opierała się na kluczowych wartościach innowacji, energii, zaangażowaniu i wigorze. To właśnie połączenie angielskich słów innovation, vigor and victory stało się inspiracją do nazwy naszej firmy. Rozwój firmy i wchodzenie w kolejne etapy wymaga nie tylko nakładów finansowych, ale również, a może nawet przede wszystkim właściwych ludzi, zaangażowanych, profesjonalnych, rozumiejących lokalne uwarunkowania i chętnych do podjęcia się wyzwań. Ludzi gotowych do zmierzenia się z czymś nowym. Tak było także w Czechach, rynku o ogromnym znaczeniu strategicznym. W 2016 roku powstało Invigo Agrar w tym kraju, a zespół tworzony lokalnie konsekwentnie dostosowywał model do specyfiki tutejszego rolnictwa, klimatu, struktury,
upraw i oczekiwań producentów rolnych. Dziś, po 11 latach od rozpoczęcia działalności w Polsce i w 10. rocznicę od postawienia pierwszych kroków w Czechach, mamy prawo stwierdzić, że Invigo to marka rozpoznawalna i ceniona na wielu rynkach. Nasze portfolio, które 10 lat temu obejmowało zaledwie kilka produktów, rozrosło się do ponad 75 formulacji sprzedawanych już w 25 krajach na świecie, także poza Europą. 35% wartości sprzedaży firmy Invigo stanowi eksport. W Polsce Invigo jest numer 1 pod względem chronionej powierzchni. Ten rozwój był możliwy dzięki konsekwentnym inwestycjom w dział badań i rozwoju, setkom doświadczeń polowych i współpracy z lokalnymi ekspertami. Opieramy się na jasnym założeniu, że nie wystarczy mieć dobry produkt, trzeba zapewnić technologię, wsparcie, wiedzę i partnerstwo. Dlatego jednym z filarów Invigo od początku jest silny zespół doradców pracujących bezpośrednio z producentami rolnymi. Nasza obecność w Czechach to dla nas dowód do szczególnej dumy. Czechy są rynkiem, który od lat wykazuje dynamiczny rozwój, wysoką otwartość na innowacje oraz niezwykle profesjonalne podejście do agrotechniki. Od początku naszej działalności tutaj przyświecają nam jedna myśl. Pracować w sposób, który uwzględni lokalną specyfikę i realne potrzeby czeskich gospodarstw. Zespół Invigo, którym od prawie 8 lat z olbrzymim zaangażowaniem kieruje pani Romana Partilowa, jest też orędownikiem potrzeb i oczekiwań czeskich klientów, z którymi pracują na co dzień. Romana, serdeczne podziękowania dla Ciebie i całego zespołu. Dziś mogę powiedzieć, że z pełnym przekonaniem udało nam się to osiągnąć. 15% sprzedaży eksportowej stanowi sprzedaż na rynek Republiki Czeskiej. Wasz kraj stał się jednym z kluczowych rynków w regionie. Rozwój lokalnych projektów, rosnąca rozpoznawalność technologii Invigo, profesjonalizm czeskiego zespołu są fundamentem tego sukcesu. Ale nie byłoby tego sukcesu bez zaufania z waszej strony. Właścicieli, zarządców, doradców gospodarstw rolnych. Patrząc w przyszłość, pozostajemy wierni naszej misji. Planujemy dalszy rozwój portfolio, szczególnie unikalnych wieloskładnikowych rozwiązań oraz innowacyjnych formulacji odpowiadających na wyzwania zmieniającego się klimatu. Naszym celem jest również wzmocnienie obecności na kolejnych rynkach międzynarodowych. Jednocześnie chcemy zapewnić, że rolnicy w Czechach będą mieli dostęp do pełnego wsparcia doradczego, niezawodnych technologii i rozwiązań dopasowanych do lokalnych warunków. Współpraca z państwem jest dla nas ogromną wartością, a dzisiejszy jubileusz to okazja, by podziękować za wspólne lata zaufania. 10 lat obecności Invigo w Czechach to historia ludzi odpowiedzialnych, którzy wierzą w nowoczesne, mądre rolnictwo oparte na wiedzy i rozwoju technologii. W imieniu udziałowców, całego zarządu firmy Invigo dziękuję Państwu za zaufanie, za współpracę i cieszymy się, że wspólnie działamy na rzecz zapewnienia bezpieczeństwa żywnościowego w Republice Czeskiej. Życzymy udanych konferencji. Mamy nadzieję, że dostarczą wielu inspiracji i będą dobrym początkiem udanego sezonu i całego roku 2026. Dziękuję bardzo. Děkuji milému kolegovi za krátkou zdravici a dovolte mi pokračovat. V úvodu jsem zmínila, že společnost Invigo slaví 10 let. 10 let naší společné spolupráce. Dovolte mi, abych vám představila krátce náš tým, se kterým do roku 2026 půjdeme do naší nové společné sezóny.
Máme 19 zaměstnanců, z čehož 13 tvoří obchodní a poradenský tým. Ostatní členové našeho týmu zaujímají pozice na marketingu, v administrativě a v logistice. Naše komplexní portfolio pro obchodní sezonu 2026 znamená 54 přípravků. Vlastní přípravky, tedy přípravky značky Invigo, zaujímají poměrně velkou část našeho portfolia a je jich konkrétně 36. Hnojiva, regulátory růstu mateřské společnosti Chemirol jsou zastoupeny v 16 přípravcích a doplněk sortimentu tvoří 2 praxí prověřené a zavedené přípravky, které nakupujeme od našich obchodních partnerů. V roce 2026 vám s radostí představíme 3 novinky, o kterých pohovoří mý milí kolegové, a další přípravky čekají na registrační rozhodnutí. Stále platí, že Invigo je nejdynamičtěji rozvíjející se společností v oblasti ochrany rostlin na evropském a nejen trhu. Naše přípravky prodáváme v 25 zemích světa, současně probíhají registrace v 36 zemích světa. V prosinci jsme například, a s radostí to mohu oznámit, otevřeli pobočku na Ukrajině. Do té doby jsme působili na trhu na Ukrajině, ale nyní tam máme vlastní tým. Nabízíme postpatentové přípravky, které jsou vyráběné společností Chemirol v Polsku ve vlastním výrobním závodě. Tato společnost se jmenuje Pentagon a máme vlastní od loňského roku rozšířenou skladovací kapacitu. Nabízíme unikátní a inovativní přípravky, které jsou vyvinuté naším výzkumným a vývojovým oddělením a jak jsem již zmínila, máme rozsáhlou síť pokusů nejen v zahraničí, ale také i v České republice, abychom si naše přípravky vyzkoušeli v lokálních pěstitelských a půdních podmínkách. Zastoupení prostřednictvím vlastní organizace má dnes Invigo mimo České republiky i v dalších státech Evropy, jakými jsou Polsko, Slovensko, Rumunsko, Maďarsko, a v jiných zemích prodáváme prostřednictvím autorizované distribuční sítě. Já to tady zmiňuji při každé příležitosti, ale Invigo není souběžný dovoz. Všechny přípravky prochází registračním řízením v České republice, jsou tedy řádně povolené a mají svá vlastní registrační rozhodnutí. Čím je Invigo výjimečné, čím se odlišujeme od naší konkurence? Jsme maximálně flexibilní a nabízíme ekonomická a výhodná řešení. Dovolte mi představit náš prodejní tým, který v současné době čítá 12 členů. Za mnou na slajdu vidíte mapku našich regionů nebo rozdělení našich regionů s příslušnými kontakty na naše obchodní zástupce. Tato mapka je k dispozici na našem webu, na našich facebookových stránkách a samozřejmě na našem produktovém katalogu na zadní straně, kdy samozřejmě je možnost naše obchodní zástupce, abyste sami kontaktovali. I já sama jsem součástí obchodního týmu, i já sama jezdím do terénu za našimi zákazníky, tak, abych vnímala potřeby našich zákazníků, obchodních partnerů a mohli bychom na tyto potřeby reagovat. Proč používat přípravky značky Invigo? Nabízíme příznivé ceny, zmínila jsem, je to postpatentová produkce, nabízíme podporu nejen marketingovou, ale i technickou. Používáme prověřené, známé a praxí prověřené účinné látky a, jak jsem již zmínila, veškerá produkce, veškeré přípravky jsou řádně povolené dle zákona o přípravcích na ochranu rostlin, probíhají registrační řízení, nejedná se tedy o souběhy. Co jsme připravili pro vás v roce 2026? Rozšířili jsme již v roce 2025 obchodní tým o 2 kolegy a další 2 kolegy na posílení obchodního týmu hledáme. Efektivně jsme přerozdělili prodejní oblasti s cílem být blíže zákazníkovi. Vyrábíme ve vlastním, v současné době nejmodernějším výrobním závodě, což nám zaručuje vysokou míru flexibility, co se týče dostupnosti našich přípravků. Navýšili jsme vlastní i pronajatou skladovací kapacitu. Kdo ještě tuto informaci nemá nebo neví, máme nebo využíváme služeb logistického partnera společnosti Jipokár v Jihlavě, čili jsme dostupní, centrální sklad máme uprostřed republiky. Důraz klademe na kvalitu. Máme vlastní laboratoř a testování přípravku probíhá 24 hodin 7 dní v týdnu. Díky projektu Interface, který jsme úspěšně v loňském roce nemalou investici zakončili, a od září jsme ji testovali, jsme schopni plnit dodávky do 24 hodin od přijetí objednávky.
Zmínila jsem, v září jsme tento projekt ukončili. Děkuji vám a předávám slovo mým milým kolegům. Jano a Jardo, prosím, prezentujte naše výsledky pokusů a naše portfolio. Dobrý den, jmenuji se Jana Dočkalová a tak jako v minulých letech vás spolu s kolegou Jardou Šukem provedeme touto částí konference. Dobrý den. Víš, v roce 2016 společnost Invigo přišla na český trh, měla 7 přípravků, mezi které patřily účinné látky jako nikosulfuron, furoxipyr, deltametrin či cypermetrin. Když se podíváte na dnešní naše portfolio, už obsahuje 54 přípravků, jak z řady herbicidů, fungicidů, insekticidů, regulátorů růstu, mořidel, listových hnojiv, biostimulantů či smáčedel. Z řady listových hnojiv jsme si pro vás tento rok připravili 2 novinky a těmi jsou listové hnojivo Cropvit Femo obsahující železo a molybden a listové hnojivo Sira Plus. A jak fungují naše přípravky v praxi? To vám představíme v následující části, kdy vám ukážeme výsledky pokusů s našimi přípravky. Od roku 2017 se firma Invigo spolupracuje s akreditovanými pokusnými stanicemi, kde naše přípravky zkoušíme v maloparcelkových pokusech. Jedná se většinou o 3 druhy pokusů, jako jsou demonstrační pokusy na zkušebních stanicích Ditana, zkušební stanice Kluky a zkušební stanice Rýmařov, které většinou jsou i součástí polních dní. Dále jsou to pokusy ve spolupráci s různými organizacemi, jako Svaz pěstitelů a zpracovatelů olejnin, kde zkoumáme přípravky v řepce ozimé, a Česká zemědělská univerzita, kde probíhají pokusy s herbicidy do kukuřice. Speciálními druhy pokusů jsou soutěže technologií, jak v obilninách, tak v řepce ozimé. Obilniny zkoumáme v agrotestu Fyto v Kroměříži a řepku ve spolupráci s SPZO v Temp Plasmo Kujavy. Tyto letité výsledky jsou srovnatelné s výsledky R&D firem, které se zabývají vývojem a výzkumem přípravků na ochranu rostlin. Firma Invigo investuje nemalé finanční prostředky právě do této pokusnické činnosti. Prvními pokusy, které vám chceme ukázat, jsou pokusy s biostimulanty a především s přípravkem Bacto-N+. Jedná se o přípravek obsahující bakterie ve formě spor z kmene Bacillus halotolerans, které kolonizují kořenový systém a vázejí atmosférický dusík. Tímto stimulují rostliny k vylučování fytohormonů a také stimulují tento kořenový systém, aby lépe absorboval živiny. U tohoto přípravku je důležité, aby aplikace proběhla na půdu, kde dochází vlastně aktivaci této bakterie a růstu do 18 hodin od vlastně na aplikování tohoto přípravku. A zajímavé je také teplotní rozmezí, kdy roste vlastně nebo vyvíjí se vlastně tato bakterie, a to od 4 do 45 stupňů Celsia. Hlavními klíčovými faktory tohoto přípravku jsou tyto. Dodá rostlině minimálně 30 kg dusíku na hektar. Zlepšuje úrodnost a strukturu půdy prostřednictvím produkovaných metabolitů. Zvyšuje účinnost používání minerálních a organických dusíkatých hnojiv. Limituje proplavování dusíků v půdním profilu. A umožňuje omezit používání dusíkatých hnojiv. Dalším klíčovým faktorem je také to, že tento dusík, který přípravek Bacto-N+ dodá, se nepočítá do nitrátové směrnice. První plodinou, kterou jsme si vybrali do našich pokusů, je pšenice ozima a byla zkoušena na pokusné stanici Ditana ve Velké Bystřici. Zde se provádělo plné hnojení dusíkem, tedy 150 kg na hektar, i ponížené o 30 kg na 120 kg na hektar. Přípravek Bacto-N+ byl aplikován buď tedy na podzim po vzejetí porostu, či brzy na jaře. Zde vidíte grafické znázornění zmíněných pokusů, kde kontrola byla nahnojena na 150 kg dusíku a na podzim proběhly 2 varianty. Varianta se stejným hnojením, jako bylo hnojení na kontrole, a varianta vlastně s ponížením o těch 30 kg dusíku, které by tam mělo vlastně Bacto-N+ dodat. A vidíte, že tady je v té variantě s poníženým dusíkem dorovnán výnos na tu kontrolu, takže tady vlastně opravdu je vidět, že tam bylo dodáno to množství dusíku, které je deklarováno.
Zajímavá varianta je i jarní aplikace. To jsou ty dva poslední grafy, kdy v té variantě, která byla také ponížena o těch 30 kg dusíku, oproti kontrole došlo dokonce i k nárůstu, nejen k dorovnání té kontroly, ale i k nárůstu o 3,38% na výnose. A u varianty, která vlastně měla stejné hnojení jako kontrola, došlo k navýšení dokonce o necelých 7%. Ještě musím připomenout, že Bacto tady bylo vlastně aplikováno v registrované dávce 100 gramů na hektar po vzejetí porostu. Mimo výnos hodnotíme také další parametry, jakými jsou například objemová hmotnost, HTZ či počet klasů na metr čtvereční. Zde je krásné uvést, že například počet klasů na metr čtvereční se u dvou variant zvýšil o 8%. Dalším parametrem, který zde byl hodnocen, byla hodnocení biomasy. A to u variant, které byly vlastně po aplikaci na podzim v tom plném hnojení. Zde byla zkoumána jak nadzemní část, tak podzemní část. Nadzemní část v čerstvém stavu se navýšila u té varianty, která byla nahnojená stejně jako ta kontrola. Po aplikaci vlastně na tom jarním šetření 18.3. tady byl nárůst o 21,64%. V sušině to potom dělalo 24,81%. A zajímavé je to také u kořenů, kdy v čerstvém stavu u těch 10 rostlin, které byly zkoumány, bylo navýšení u kořenů 25,45% a v sušině dokonce 48,72%. Pokusy se snažíme dělat i v jiných pěstebních podmínkách, jako například zde v zkušební stanici Rýmařov, která se nachází ve vyšší nadmořské výšce, okolo 600 metrů nad mořem. Zde opět byla použita dávka 100 gramů na hektar, aplikovaná 6.11. Vidíte, že vzrostl jak tedy výnos, tak i HTZ. Na těchto obrázcích tedy vpravo vidíte neošetřenou variantu a vlevo máme variantu ošetřenou přípravkem Bacto N+, kde tedy měla lepší kořenový systém, více odnoží a už na první pohled byly rostliny vitálnější. Pokusy s tímto přípravkem neprobíhají pouze na pšenici ozimé, ale na zkušební stanici v Rýmařově jsme jej měli i na ječmeni jarním, a to na odrůdě Francín, kdy po vzejetí 26.5. byl aplikován přípravek Bacto N+, opět v dávce 100 gramů na hektar a vidíte, výnos oproti kontrole narostl kolem 5%. A zajímavé je i to, že vlastně došlo k nárůstu opět HTZ-ky. Přípravek zkoušíme i v zemědělských podnicích, jako zde v první zemědělské AS v Tuněchodech, kde pokusy dělala kolegyně Adéla Súrová. Z obrázků vidíte, že rostliny ošetřené přípravkem Bacto N+, jsou opět vyšší, mají lepší kořenový systém a byl zde zaznamenán i nárůst hmotnosti palic. V další části konference vám rádi představíme výsledky pokusů s našimi fungicidními přípravky. Prvním přípravkem je přípravek Molis. Je to náš fungicid z 3 účinných látek s velmi unikátním složením, složení z azoxystrobinu, difenokonazolu a tebukonazolu. Tady máme pokusy již od roku 2020, opět na pokusných stanicích Ditana a zkušební stanice Kluky, kde probíhají maloparcelkové pokusy. A to na odrůdách Patras, Viriato a Ponticus. Zde máme 2 varianty. Aplikace samotného Molisu v plné dávce na praporcový list, kde došlo k navýšení v průměru o 10% oproti kontrole, kdy v roce 2023 bylo dosaženo nejlepšího výsledku na odrůdě Viriato a to až o 16% oproti kontrole právě na zkušební stanici na Ditaně. Druhou variantou je varianta, kdy vlastně byly aplikovány 2 fungicidy následně po sobě, kdy Molis byl trošku v poníženější dávce aplikován ve fázi 32 až 37 v dávce 0,9 a následně do klasu šel přípravek Bucat, tedy náš přípravek s tebukonazolem. Tady jenom upozorním, že se jedná o přípravek s dvojnásobnou koncentrací této účinné látky oproti přípravkům běžně se vyskytujícím na trhu. Zde došlo v průměru navýšení o 13,8% oproti kontrole a v roce 2020 došlo k nejvyššímu navýšení na odrůdě etana o 21,2% a to právě na zkušební stanice na Ditaně. Dalším přípravkem zařazených do pokusu je přípravek Gavial, složený z účinných látek azoxystrobin a proteokonazol. Zde byly vybrány odrůdy Patras a Viriato na pokusných stanicích Ditana a zkušební stanici Kluky.
Přípravek Gavial se aplikoval ve fázi praporcového listu v dávce 0,8 litrů na hektar a následně se aplikoval čistý proteokonazol v dávce 0,6 litrů do klasu. Navýšení výnosu se v průměru dosáhlo o 15,17% a nejlepšího výsledku bylo dosaženo v roce 2024 na odrůdě Viriato, kde vzrostl výnos o 26,55%. Rádi bychom vám představili i varianty, které byly zadány v roce 2025, a to právě na zkušební stanici Ditana, kde vidíte 4 varianty a u všech těchto variant došlo k navýšení minimálně kolem těch 15% oproti kontrole. Pojďme si představit tyto varianty. První variantou je varianta aplikace Gavial, což je kombinovaný přípravek azoxystrobinu s proteokonazolem, který šel zde na praporcový list dávce 0,8 a následně do klasu byl aplikován přípravek Protikon v dávce 0,6, to je náš přípravek s účinnou látkou proteokonazol. Druhá varianta, vidíte, že dosáhla nejlepšího výsledku ze všech zkoušených variant, kdy došlo k navýšení o 17,18% oproti kontrole a zde byla použita naše systémová měď, tedy v přípravku Kuprote, kdy byl tento přípravek aplikován samostatně na začátku vegetace kolem konce odnožování v dávce 1,3. Následně byl aplikován přípravek Gavial v plné dávce 1 litr a do klasu pak byl aplikován tank mix účinných látek proteokonazol, tebukonazol a právě tato systemická měď. Vidíte, že tato varianta opravdu dosáhla nejvyšších výsledků. Třetí variantou je varianta, kdy byl aplikován na praporcový list Molis, náš trojkombinovaný přípravek z účinných látek azoxystrobin, tebukonazol a difenokonazol v dávce 0,9 a následně zase do klasu účinná látka tebukonazol v přípravku Bukat. Poslední variantou je varianta 3 následných aplikací fungicidních přípravků, kdy vlastně na konci odnožování a začátku dlouživého růstu byla aplikována účinná látka proteokonazol v přípravku Protikon. Následně kolem té vlastně fáze praporcového listu přípravek Molis v dávce 0,9 a do klasu opět účinná látka tebukonazol v přípravku Bukat. Kromě výnosů nás zajímá také zisk. Zde nejlépe dopadla varianta, kde se tedy aplikoval přípravek Gavial a následně přípravek Protikon. Zde vzrostl zisk o 11,92%, kdy jsme počítali tedy 4100 korun za tunu pšenice. Dalšími pokusy jsou pokusy na zkušební stanice v Klukách u Písku, kde byly 2 varianty, a to varianta 2 aplikací fungicidů, což je ta první varianta, kdy byl nejdříve aplikován ve fázi na konci odnožování a začátku dlouživého růstu Gavial v plné dávce 1 litr a pak na vlastně klas byla aplikována kombinace tebukonazolu s proteokonazolem, tedy Bukat s Protikonem. Tady došlo k nárůstu o 14,5% oproti kontrole a druhá varianta jsou 3 následné aplikace fungicidních přípravků, kdy zase na začátku toho dlouživého růstu, na konci odnožování byl aplikován přípravek s účinnou látkou proteokonazol, následně na praporcový list přípravek Molis v dávce 0,9 a zase do klasu účinná látka tebukonazol přípravku Bukat. Zde došlo k nárůstu kolem 13% oproti kontrole. Zde z hlediska ziskovosti byla nejlepší varianta ta, která měla i nejlepší výnos. Čili varianta, kde se použil přípravek Gavial a následně tankmix přípravku Bukat a Protikon. Zde vzrostl zisk o skoro 15%. Teď jsme vám představili výsledky pokusů v pšenici ozimé, ale zkoumáme tyto přípravky i v ječmeni jarním. Zde představujeme výsledky s přípravkem Molis, kdy tyto výsledky máme opět od roku 2020 na zkušebních stanicích z Ditany a z Kluk, na odrůdách Sebastian, Malc a Spitfire, kdy vlastně na konci odnožování až do toho prvního kolenka byla aplikovaná účinná látka prochinazid a následně na praporcový list přípravek Molis v dávce 0,9. Zde došlo k průměrnému navýšení oproti kontrole o 11,02% a nejvyššího výsledku bylo dosaženo v roce 2021 a to navýšení o 18,74% oproti kontrole na odrůdě Malc a bylo to právě na zkušební stanici v Klukách u Písku.
Fungicidní pokusy v ječmenu jarním s přípravkem Gavial probíhaly pouze na pokusné stanici Ditana, a to na odrůdě Spitfire, kde se tedy na začátku ječmen ošetřil účinnou látkou prochinazid a následně se použila plná dávka přípravku Gavial. Průměrné navýšení výnosu zde bylo oproti kontrole o 10,6% a nejlepšího výsledku se dosáhlo v roce 2024, kde vzrostl výnos o 12,1%. Opět bychom vám tady rádi ukázali pokusy z roku 2025 na zkušební stanici Ditana, kdy jsou zde dvě varianty a u obou variant byla vlastně na začátku aplikována účinná látka prochinazid a pak na praporcový list v jednom případě byl aplikován Molis v dávce 0,9 a v druhém Gavial v plné dávce 1 litr. A vidíte, že u aplikace s Molisem došlo k navýšení o 6,3% a u té druhé varianty s Gavialem došlo k navýšení kolem 9%. U těchto pokusů z hlediska ziskovosti opět zvítězila varianta s největším výnosem, tedy varianta ošetřená účinnou látkou prochinazid v dávce 0,15 litru na hektar a následně použit přípravek Gavial v dávce 1 litr na hektar. Výnos zde vzrostl o 9,12%. Do pokusů jsme opět zařadili také regulátory růstu, kde používáme účinné látky jako je trinexapak etyl, mepikvát chlorid, etefon anebo prohexadiol kalcium. Zde vám představíme výsledky na pšenici Ozimé na odrůdě Bohemia, kde máme vlastně taková historická data od roku 2019 do roku 2024. Vidíte zde 3 varianty, z níž nejlepší varianta vlastně průměrně od toho roku 19 vyšla varianta postupných aplikací snížených dávek regulátorů. Je to ta varianta číslo 2, kde došlo k navýšení o 10,05% a jedná se o účinné látky mepikvát chlorid v přípravku reguláto v půllitrové dávce, kdy to bylo aplikováno kolem té fáze 30 BBCH a následně první, druhé kolínko byl aplikován přípravek Trégus s účinnou látkou trinexapak etyl v dávce 0,1. Tady jenom upozorním, že Trégus v našem portfoliu má dvojnásobnou koncentraci oproti přípravkům se stejnou účinnou látkou, který se vyskytují na českém trhu. A na praporcový list poslední aplikace byla aplikace přípravku Correct, což je etefon v dávce 0,5 litrů. Tady jenom upozorním, že Correct již od roku 2025 není součástí našeho portfolia. Vidíte, že ale i jiné varianty jsou velmi zajímavé. Tady bych možná jenom zmínila tu variantu číslo 1, kdy došlo vlastně k aplikaci společné účinných látek mepikvát chlorid a trinexapak etyl, kdy tady byly vlastně aplikovány společně a došlo k nárůstu 7,38%. Průměrný výnos u ječmene jarního mezi lety 2019 až 2024 máme znázorněný zde na grafu. Zde byla nejlepší varianta, kde se nejdříve použil trinexapak a následně použila účinná látka etefon. Výnos zde vzrostl o 17,8%. Jak bylo na začátku nastíněno, účastníme se také kompletní strategie v ječmenu jarním, kde jsme se v roce 2024 umístili na 3. místě z celkových 24 účastníků z příspěvku na úhradu fixních nákladů a zisku. Pro tuto strategii jsme vybrali odrůdu LG Flamengo a byly zde použity naše přípravky, jako je například herbicid Locus, listové hnojivo Cropvit Premium, trinexapak či etefon a nebo například fungicid Molis. I v loňském roce, v roce 2025, jsme se účastnili této soutěže technologií s ječmeny jarním, a to s odrůdou Fontaine od firmy Selgen, kde jsme získali 2. místo v příspěvku na úhradu a fixních nákladů a zisku. A dokonce s touto odrůdou jsme byli první ve výnose ze všech těch 21 účastníků. Opět zde byly samozřejmě použity přípravky z našeho portfolia, a to herbicid Locus, trinexapak v přípravku Trégus jako regulátor a fungicidní přípravek Molis a samozřejmě naše listová hnojiva. Velice úspěšná byla i naše druhá varianta s odrůdou LG Flamengo, se kterou jsme se minulý rok umístili na 3. místě. Zde byly použity opět naše přípravky, jako je herbicid Locus, listové hnojivo Cropvit Premium, Trégus či fungicid Gavial. I tento rok vám přejeme dosažení vysokých výnosů díky našim produktům. Děkujeme vám za pozornost. Nashledanou.
Děkuji Janě a Jardovi za prezentaci našeho portfolia a výsledků naší více než 8leté pokusnické činnosti. Měli jste možnost vidět, že s našimi přípravky a s našimi řešení jsme obstáli ve velmi silné mezinárodní konkurenci. Ráda bych vás na tomto místě pozvala na naše nadcházející akce. Nejbližšími z nich mimo klasické zimní semináře jsou naše technické workshopy, technická školení. První z nich se uskuteční 17. března ve východních Čechách. Místem je hotel Farma Choťovice a následující se uskuteční hned druhý den, 18. března v restauraci U Facku ve Vsisku na Střední Moravě. Je to region dnes přítomné Jany Dočkalové. Sledujte prosím vždy čerstvé informace na našich webových stránkách či na našich facebookových stránkách. Pro připomenutí naše kontakty jsou webové stránky cz.invigo.com, psáno s 2 N, anebo naše aktuální facebookové stránky facebook.com/invigoagrar.cz. Děkuji vám za pozornost, děkuji vám za dlouholetou spolupráci. Dnes jsme oslavovali společně našich 10 uplynulých let. Budeme se těšit někdy příště na některé z našich dalších akcí. Vážení zákazníci, vážení obchodní partneři, děkuji vám za důvěru.